Dámy a pánové, před začátkem videa, počkejte do konce, protože na konci bude petarda Doom Boom 30 gramů, takže sledujte dál. Tak, a já vám tady řeknu, co tady máme. Máme tady rychle petardy Cracker, Doom Boom Micro. Tohle jsou piráty, který mají 3 nálože. Klasický pirát, potom je tady Ninja petarda, starý mega petardy, který bouchají víc než ty nový, Mega Třesk, Doom Boom Silver, novinka tohle z toho roku, starý Doom Boom Mini, La Bomby, klasický bombky, který znáte, potom Vipery, Doom Boom 2G, nový Doom Boom 2G Plus se světlicovou zápalnicí, Doom Boom Middle nový, který trošku zprasili, potom Color Salut, to je stará petarda, strašně dobrá, petarda originál, která je strašně silná, Doom Boom 5G Silver a Silvery Flower, naše nejsilnější a oblíbená petarda. Tak my jdeme na to. A my začneme s těma prvníma petardama, které jsou to vlastně krekry, jsou to slabý petardy a na to, jak jsou malý, celkem dobře bouchají. Tak, odpalovači, můžeš pálit. Tak. Tohle byla petarda Cracker, to je nejslabší, co máme. A abych to nebylo nudný, tak jdem na další petardy. Takže teď bude Doom Boom Micro. To určitě všichni znáte, takový menší petardy, ale docela dobře bouchají na to, že jsou malý. Prostě Doom Boomky na to, že jsou malý, vždycky bouchají dobře. Tak pokládám. Slyšeli jste, že ta petarda nebyla úplně velká, ale na to, jak je to malý, tak je to fakt brutální. Upřímně, normální piráti od Piroka nebouchají takhle silně jako tohle Doom Boomky. A my pokračujeme, tadyhle se vezmeme tohle ty dva super piráty, který nám možná trochu navlhli, ale snad ne. A tyhle ty super piráti mají 3 nálože, ať se to nezdá, mají tohle ty klasický zápalnice, že to můžete zapálit o sebe. Já je položím tady, aby šli o sebe a mají 3 nálože, takže se na to podíváme a bude to fajn. Tak a už nám hoří. Každým pirátu jsou vlastně 3 výbušné slože, což je strašně super, protože to bouchá po sobě a dá se z toho dělat výborný koberečky. Když chcete udělat kobereček, vezmete si tenhle ty piráty, udělá to 3 výbuchy každý, takže máte z 10 pirátů 30. Tak a my pokračujeme dál. Máme tady tenhle ty klasický piráty od Piroka, který dřív se dělali s tenhle samozápalnicí s tou sírou, jak jste teď viděli. Ty si dají s knotem a jsou trochu slabší než bejvaly za mě, ale i tak jsou celkem fajn a jsou trochu bezpečnější než bejvaly, takže fajn. Tak. Ale jak slyšíte, bouchají rozhodně míň než ty Doom Boom Micro, což je trochu paradox, protože jsou větší, ale bouchají míň. Tak, jako další tady máme tu Ninja petardu, vypadá jako klasický pirát, ale zase rozdíl v tom je, že má v sobě 3 výbušní slože a dle mýho bouchá trošku víc než tam ty petardy, co jsme přiměli před chvílí, takže my se teď zapálíme a jdeme ji odpálit. Dobrý, hoří. Ty krásko, tak ta bouchá rozhodně víc než tamta předtím. Ty sice bouchali 3x, ale tohle se má sobě 3 plnohodnotný piráty. Ne jeden pirát na 3, ale i 3 plnohodnotný piráty, který jako fakt hodně bouchají. Tak to jsme nadšený. Agresivní, ty vás na mě šlo. Máme nám si odpoloče, co tu máme dál? Dál tu máme klasickou mega petardu, která se dřív prodávala v Kauflandu a Lidlu. Kdo víte, tak znáte. Teď se dělají jako čern s knotem a jsou strašně slabý. Tohle je klasická, která je silná, takže teď musíte, jak dřív zněly mega petardy. Já ji tady položím takhle hezky a odpalovač může asi pálit. A už hoříme, tak pokládáme. Tohle bude větší bomba. No jo, ten nesklame. I po tolika letech bouchá moc dobře. Problém těch zápalnic byl, že zkrátka jste nikdy nevěděli, kdy to bouchne a bylo to trochu nebezpečné, když šlo ho ten plamen. Ale další z těch petard, který mají tlumcu zápalnici s sírou, je Mega Třesk, který jsme, na něm jsme všichni vyrůstali, to je v naší pyrobandě. Takže tlumc je Mega Třesk, silnější petarda, moc dobrá, můžeme odpálit, mám takový dobrý feeling. A už nám to hoří velkým plamenem. Ty kráso! Mega Třesk nikdy nesklame, rozhodně větší bomba než tamten. Takže, Mega Třesk bomba a my pokračujeme dál na novinku letošního roku Doom Boom Silver, která je mrňavá a potom jdeme na Doom Boom Mini, která je trošku větší. Zkusíme, co je větší, protože tohle by měla být náhrada za Doom Boom Mini. A už nám hoří, tak položíme, zkusíme, co udělá. Dobrá rána, trochu možná slabší než Mega Třesk, ale důležitý teďkon je, jestli zkusíme, co udělá Doom Boom Mini, jestli bude slabší nebo silnější, zkrátka jak na tom bude oproti Doom Boom Silver. Tak odpalovači, pal. Odpalovač zapaluje, už nám to hoří, pokládáme. A zhuslo nám to. Ty krásno, to odletělo. Řekl bych, že ta Doom Boom Mini je stále silnější než ta Doom Boom Silver,
Takže Doom Boom Silver je takový zlatý střed mezi Doom Boom Mini a Doom Boom Micro. Další tady je klasická La Bomba, kterou spoustu z vás zná. V poslední době jsem ji moc neviděl, je to od Penty. Taková klasická petarda, dřív se bouchala a víc dnešní době už se moc nepoužívá. Tak ji zkoušíme. Krásně nám začala hořet hned na první pokus. No určitě větší bomba než Doom Boom Mini. Trochu nás to tady ohlušuje. A my jdeme na jednu z nejvíc legendárních petard, a to je petarda Bomb, každý zná. My jsme ji teď testovali v jiném videu, takže se můžete podívat na odpal hrnce, jestli už vyšel. Já jdem odpalovači a odpalovač to taky odpálí. Odpalovač zapaluje, došel nám zapalovač, takže musíme sirky. Pokládáme. Oh, ta byla solidní, ta byla dosti solidní. A další je tu petarda Viper, která, jak jsme říkali v jiných videích, je v podstatě alternativa k petardě Bomb. Má to stejnou nálež, mělo by to být stejně silný. Vždycky je důležitý, jaký je to rok výroby, protože někdy je Viper silnější než Bomb, někdy je zase Bomb silnější než Viper. Je to petarda od petardy, jak to teďka otestujeme, jestli třeba Viper byl dneska silnější než Bomb. Pokládáme Vipera. No tak jako rozhodně, ale tentokrát, tenhle rok jsou ty Vipery rozhodně silnější než Bombky. Teď přichází Doom Boom 2G, klasika od Klásku, 2gramová petarda, takovej skoro střed. Máme ji moc rádi, potom tam máme ještě 2G+, kterou máme ale radši, takže můžeš odpalovat odpalovači. A už nám hoří. Ohoho, ty krásko, tohle bylo dost brutální, jako dost velký rozdíl proti Viperu. Viper a Doom Boom 2G+ je jako prostě obrovský rozdíl ve výbuchu. Takže si myslím, že určitě, jestli rozhodujete Viper nebo 2G+, tak 2G nebo 2G+ jsou prostě hodně dobrý petardy. A naše letošní oblíbená petarda tohoto roku je Doom Boom 2G+. Naprosto boží petarda, celkem dosilná, když se mi zaostří. Je celkem dosilná ta petarda, ale hlavně má to ten krásný červený knot, který funguje jako světlice. Takže když hodíte, tak vidíte, kam letí. Teď si to ukážeme v praxi. Když to sem položíme, uvidíte, jak krásně září. Obzvlášť noci je to výborný. A je to tady, vidíte to? Krásný červený plamen. Ty kráso. Řekl bych, že 2G plus a 2G jsou v podstatě srovnatelné, mají skoro stejnou nálož. Teď tu máme takovýho dnešního jidáše. Řekněme, je to petarda Doom Boom Middle. Proč jidáš? No, protože s ním máme menší problém. Dřív měl 2,5 gramu slože a byl 100% silnější 2G. Letos mu sundali gramáž na 2 gramy a je v podstatě stejně silný jako 2G. Takže to je takový, že vlastně vyrábí 3 petardy a je to ta samá petarda se samou složí. Je trošku větší, ale reálně výbuch není skoro vůbec větší než Doom Boom 2G nebo 2G+. Tak to odpálíme, uvidíme. Už nám hoří mydl. Oh. Jako možná to bylo maličko silnější než 2G+, ale ten rozdíl tam skoro žádný nebyl. A my tady máme poslední 4 petardy, než se vrhneme na naší petardu Doom Boom 30 gramů. Takže přijde naše petarda Color Salut, je z našeho unboxingu a odpalu archivní pyrotechniky, kterou jsme dostali. Tak se můžete podívat, je to strašně silná petarda a zajímavá v tom, že mega bouchá a mega kouří. Takže odpalovače dám ji radši trošku dál od těch ostatních. Pokládám tady petardu Color Salut, odpalovač zapaluje. Už nám hoří, jdeme radši dál, protože fakt hodně bouchá. Oh, ty kráso, já ji prostě zbožňuju, jelikož má takovouhle krásnou fontánku a do toho ještě bouchá, prostě totální topka. A my se přesouváme k posledním třem petardám, než přijde na řadu Doom Boom 30 gramů, takže pokračujeme dál. Teď vychází petarda originál, máme ji mega rádi, byla to naše první silnější petarda, má 3 gramy slože, hodně silná, tak jdem to odpálit, odpálit čím můžeš. Tak originál nám bohužel nebouchnul, že teď vám sem dáme aspoň klip z minulých let, jak bouchá, protože vám nechceme o to ochudit. V tomhle případě se k tomu nepřibližujeme, necháme to chvíli bejt a potom uvidíme. Teď mezi tím jdem odpálit petardu Doom Boom 5G Silver, která má 5 gramů, což je největší možnost kategorii F3, ale tohle je F4 kvůli svým decibelům. Je to těžký vysvětlit, nicméně jdem ji odpálit, odpalovači můžeš pálit. Tam hoří. Ty kráso, a to už je prostě jiná bomba, zkrátka to vidíte.
že to prostě bouchá o něco rozhodně víc než normální petardy. Je to naprosto obrovská petarda. Máme ji mega rádi. Vidíte, jaký tady udělala krásný kráter, se kterého se kouří. A to znamená jedin, jdem na předposlední petardu. A předposlední petarda před Doom Boom 30 gramů je tenhle ten Silvery Flower. Je to naše oblíbená petarda z kategorie F3, protože je strašně super. Je od Funke, je to v podstatě obrovská petarda, která má nahoře ještě k tomu maličkou fontánu, která chvíli prská a potom to bouchne. Je to strašně super. My se to tu položíme a ukážeme vám, co to dokáže. Nám hoří, my zdrháme, protože je to opravdu silná petarda. Bude krásná fontánka, vidět teďkon. Ty krávo. Brutální, naprosto brutální. Oproti Doom Boom 5G je ještě určitě silnější, třeba tak o 1/4 Doom Boom 5-gramovky. Je to nejsilnější petarda, co máme z kategorie F3 a je lepší než Doom Boom 5G za nás. Ale už se neprodává tenhle rok, takže jí máme poslední asi 4 kusy, který si hlídáme na Silvestr. Nicméně viděli jste, že to je obrovský výbuch. Ona má 13 gramů výbušní slože, z čehož by mělo být 5 gramů reálně výbuchu a zbytek je ta fontána. My si reálně myslíme, že tam je víc gramů v tom výbuchu, protože je to zkrátka silnější než 5-gramová Doom Boomka. A my teď se přesouváme na zlatý grál, a to je Doom Boom 30 gramů. Předtím, než na ní půjdeme, tak prosím dejte like, odběr a sdílení, protože nám tím moc pomůžete. A my teď vám dáme tady klip s Doom Boom 30 gramů, takže 3, 2, 1, klip. Dámy a pánové, my už jsme tady na druhém odpališti, kde máme speciálně tuto krásku připravenou, Doom Boom 30, což je vlastně gradace tohoto videa, vrchol celého videa. My doufáme, že se vám tohoto video líbilo, doufáme, že se vám líbil test všech našich petard a snad se u dalšího videa zase potkáme. Já to takhle položím na výšku. Tak a odpalovač to odpálí. Tak je odpalovači, můžeš pálit. A zdrhej. Já nevím, jestli jste to slyšeli, ale ta ozvěna byla naprosto brutální. Asi 5-sekundová ozvěna. Tak jo, my děkujeme, že jste se na tohle dívali. Doufám, že se vám líbilo. A u dalšího videa, nazdar!